Ve Špindlerově mlýně to tento víkend vypadalo skoro jako v komedii Století s tebou mě baví svět. Jenom místo tatínků se tam sjeli slavné maminky se svými dětmi. Marešová, Adamcová, Partyšová, Hornová, Gotová, Lenertová a Menclová. Tak tyhle dámy se svými ratolestmi sjeli do luxusního hotelu v centru Špindlerova mlýna, aby si užili volné chvíle bez svých partnerů a manželů. Musím říct, že je to prima, protože se s těma holkama nevidíme moc často, takže si máme co říct, je to fajn. Dámský výlet je úžasný, ty děti si rozumí, můžou si hrát. No a s holkama prostě pokecáme, dáme nějaký vínko a je to příjemný. Jako dáme nýzden, jak já tomu říkám, to je vždycky fajn. Já jsem po druhý, takhle, s holkama a s dětma. A je to super. Víkendový program měli dámy opravdu nabitý. V sobotu dopoledne proběhl závod v bobování dětí a bylo to opravdu napínavé. Samozřejmě nechybělo rozdávání diplomů a medailí za první místa. Všech 9 dětí si odneslo ceny v různých kategoriích. Například za nejelegantnější jízdu, nejprocítěnější jízdu nebo za neviditelnou jízdu. Třeba tahle jízda dcery Lenky Hornové Laurie vynesla ocenění za nejriskantnější jízdu. Nejrychlejší ze všech byla ovšem Charlotka Gotová. První místo za jízdu bez zábran. Říkáš na to, Daníku, že jsi vyhrál první místo? No, pro mě je to nejlepší ze všech. Potom už na nás děti neměly čas. Adamec se honil s Gotovou, Gotová zase s Marešem a takhle to bylo pořád dokola. Tak jsme zvědaví, jak tohle za pár let dopadne. Lenka Špilarová, Televize Prima.